co to točíte? Vás? Nás? Jak chlastáte? Nechlastáme. Nechlastáte dneska? Ne, nechlastáme právě. Co pak děláte teda? Teď akorát se vracíme ze schůzky, měli jsme poradu. Obchodní jednání? Obchodní jednání ne, řešíme budoucnost této země. Celého světa? Ne, celého světa. To jenom téhle země? Ptáme se na otázky, které jsou, je tady nová vláda a chceme vidět, kam to bude směřovat. Ale my věříme, že to bude dobrý. Jo, myslíte? My v to věříme. To je dobře, že věříte, no. My jsme tady v Lidovém domě, tak věříme, že to bude dobrý. Tak jo, tak to jsem rád. Tak vám přejeme hezký večer. Vám taky, mějte se.